Přátelé, já vás srdečně zdravím u nového videa a vítejte v roce 2023. V tomto videu se půjdeme společně podívat na to, co z numerologického hlediska znamená to číslo 2023, co nám tento rok může přinést. Podíváme se také na tarotové karty a celkově na to, jaké energie můžeme v tomto roce očekávat. Ale než se na to vrhneme, tak je důležité zmínit jednu věc. My jsme sice oslavili Silvestra 31.12. loňského roku a vstoupili jsme 1.1. do nového roku 2023, ale z astrologického hlediska a z hlediska těch energií tady tohle datum není vůbec nějak významné. Ono se astrologicky v tomto období nic moc neděje. A tak, i když z hlediska kalendáře jsme měli třeba pocit, že teď už má přijít něco nového, začít něco nového, máme se v tom životě někam posunout, tak pravda je, že astrologicky slunce vstoupí do nového ročního cyklu až po 21. lednu. To znamená, zhruba od toho 22. ledna slunce teprve vstupuje do toho nového roku a teprve tehdy se ty energie začínají měnit a začínají se rozbíhat. Takže pokud v tuto chvíli cítíte ve svém životě takovou energii ještě stagnace, kdy se jakoby věci pozastavily nebo neposouvají se, cítíte se nějak zaseknutí, uvíznutí, tak cítíte to správně. Nemyslete si, že je s vámi něco špatně, naopak. Teprve teď se ty věci opravdu uzavírají, léčí, ukončují, zavírají a tu novou energii můžete očekávat až potom 21. lednu. Dokonce i tenhle úplněk, co byl 7. ledna, úplněk v Raku, byl velice intenzivní. Možná jste to někteří z vás navnímali, zacítili. My jsme to s partnerem oba dva tak měli. Ne vždycky na ty úplňky reagujeme nějak silně, ale tentokrát to bylo neuvěřitelné, že jsme měli oba dva velice živé sny. Oba dva jsme měli asi 2 noci problém spát a můžu říct, že docházelo opravdu ještě k velké očistě a že byl tady tenhle úplněk významný. Takže to bylo jenom tak na úvod, abyste věděli, že ne vždycky se ty energie mění jenom tím, že se změní to datum. No a teď už se pojďme podívat na tu numerologii čísla 7. Když vlastně se čteme 2023, 2 plus 2 plus 3, tak máme 7. 7 je z numerologického hlediska číslo, které je velice duchovní. Zaměřené na filozofii, náboženství, někdy až mysticismus. To znamená, že v tomhle roce můžeme očekávat, že se opravdu velká spousta lidí začne o tady tyhle témata ještě více zajímat, budou číst knížky, dívat se na videa, budeme třeba mít chuť jezdit na semináře, vzdělávat se v oblasti toho osobního rozvoje, budeme si klást důležité duchovní otázky a budeme na ně hledat odpovědi. Pokud jste terapeutem nebo třeba fyzioterapeutem, masérem, bylinkářkou nebo se věnujete v nějakém smyslu duchovnu a osobnímu rozvoji, tak myslím si, že můžete očekávat, že v tomto roce bude větší zájem o vaše služby a že budete moci zase více pracovat, více sloužit a více pomáhat lidem a naplňovat svoje poslání, což je samozřejmě skvělé. Dále číslo 7 souvisí s tím, že máme tendenci se právě věnovat tomu svému duchovnímu rozvoji. A tím pádem se stahujeme více sami do sebe. Procházíme si určitou sebeanalýzou, sebereflexí, přemýšlíme, vnímáme ty věci, ale více i intuitivně, takže je tam na jednu stranu to analytika, to myšlení, ale na druhou stranu i ta intuice a vnímání. A 7 je číslo těch nejlepších a největších léčitelů a lidí, kteří mají silně rozvinuté nadpřirozené a nadsmyslové vnímání. Takže můžeme opět očekávat, že pro spoustu z nás se tady tohle vnímání intuitivní a nadsmyslové zesílí, prohloubí, mohou se nám otevřít nějaké nové schopnosti a budeme mít přirozenou tendenci se tady těmhle věcem věnovat. Samozřejmě tak jako každé číslo, i ta 7
má určitá negativní vyjádření nebo určité negativní tendence a hrozby, na které bychom si měli dát pozor. Patří mezi to především to, že se příliš stahujeme do té samoty, úplně se vyhýbáme jakémukoliv kontaktu, ale naštěstí to bude vybalancováno tím vlivem sedmičky v tarotu, jak se za chvilku povíme. A potom ještě ta sedmička může mít tak trošku tendenci právě jako ulítávat a nebýt úplně stoprocentně ukotvená v té realitě. Takže doporučuji, abyste se tenhle rok taky, kromě toho, že se budete věnovat tomu duchovnu, tak abyste se také ukotvovali. Jak se to dělá? Jsou různé uzemňující pozice v józe, můžete chodit bosy po trávě nebo obecně chodit do přírody, dotýkat se země, stromů, dotýkat se přírody. Hodně uzemňující jsou některé potraviny, třeba káva a čokoláda. To je můj oblíbený způsob, jak si každý den trošku uzemnit. Takže samozřejmě v přiměřeném množství tady tyhle věci nebo kakao můžu doporučit. Nebo třeba nějaké eterické oleje, které posilují naši kořenovou čakru. To jsou vůně, které jsou hodně zemité, dřevité. Třeba santalové dřevo nebo palo santo. Takže to jsme měli numerologicky, číslo 7. No a z pohledu tarotu pod číslem 7 se skrývá karta vozu. A to je vlastně dobrá zpráva, protože to nám bude velice dobře balancovat energie té numerologické sedmičky, která je taková, že se uzavírá, jde do sebe a může mít tendenci až jakoby vůbec nic nedělat, být totálně pasivní. No a tady ten vůz, ten naopak, vidíte, že to je pohyb vpřed. Je to karta velkého životního posunu, odhodlání a soustředění. Takže pokud se v tomhle roce budeme soustředit a najdeme v sobě to odhodlání, že se chceme vydat určitým směrem, tak je tady velikánský potenciál úspěchu. Ale je právě zapotřebí převzít otěže toho vozu do svých rukou a určovat, kterým směrem se pojede a co je vlastně ten váš cíl. Protože v klasickém vyobrazení máme koně, který je bílý a který je černý. Což se dá přeložit tak, že vlastně ty věci mohou jít tím směrem negativním a nebo také tím pozitivním. A je to o nás a o našem odhodlání, že převezmeme ty otěže a vybereme si ten pozitivní vývoj událostí. Takže i na té kartě je napsáno odhodlání a sebeovládání, kariérní postup, uznání vašich úspěchů druhými. A je to tak. Karta 7 je obvykle velice pozitivní pro oblast naší kariéry, naší pracovní oblasti života, pro naše podnikání. Je to karta nových příležitostí a finančního úspěchu. To znamená, že v této oblasti kariéry, práce, podnikání se vám v letošním roce může dařit. Může se to opravdu rozjet, můžete se dostat daleko, můžou se navýšit vaše příjmy, pokud budete postupovat odhodlaně a rozhodně. Naopak v oblasti rodiny a toho rodinného života, tam ta karta vůz přináší vliv, že se nezdržujeme tolik doma a chceme právě být v tom pohybu, chceme někam jet. To znamená, že je to rok, kdy budeme mít chuť hodně cestovat, jezdit na výlety, budou přicházet příležitosti, aby jsme třeba jeli i na nějakou pracovní cestu nebo aby jsme navštívili nějakého kamaráda, kamarádku, který bydlí daleko od nás nebo dokonce někde v zahraničí, nebo naopak můžeme my ubytovávat někoho ze zahraničí u sebe doma. Takže je to karta cestování, výletu, pohybu a času stráveného v těch dopravních prostředcích. A obecně tady ta karta vozu přináší tedy spoustu příležitostí, rychlý sled událostí a neustále nějaké nové možnosti, nové obzory, učení se třeba i něčemu novému. Naštěstí ten náš rodinný život nebude tak úplně strádat a ten náš domov, protože tady na té další kartě vozu z jiného tarotového balíčku vidíte, s čím je karta vůz astrologicky spojená. A je spojená se znamením raka. Rak
je znamení, které je nejvíce zaměřené na rodinu, na ten domácí a rodinný život. Zase tady dochází ke krásnému vybalancování tady těch vlivů. Tak jako ta sedmička chce být hodně v sobě zalezlá, tak ten vůz ji bude vytahovat ven. A jako ten vůz má tendenci opouštět ten domov, tak ten rak ho zase vrací zpátky toho člověka domů, k té rodině. Takže máme tady nádhernou harmonii a rovnováhu v tomhle roce. A rak je nejen zaměřený na rodinu, ale je to znamení, které je vodní a tím pádem velice intuitivní, vnímavé, empatické a zase velice má rozvinuté nadsmyslové vnímání. A to nás vrací zpátky k tomu číslu 7, které je velice duchovní, nadsmyslové a intuitivní. Takže se nám ten kruh té energie krásně uzavírá a vracíme se zase na začátek. Tak já už vám teďka jenom ukážu karty, ještě co tady mám pro vás nachystané z dalších balíčků. Ještě jsem vám neukázala tenhle vůz, to je zase z jiného, jak vidíte, velice podobně vyobrazené. A potom tu mám ještě jednu kartu vozu z jiného balíčku. A tam je ten kůň úplně sám. A symbolizuje to právě to naše individuální úsilí a odhodlání v tomhle roce. Takže já vám přeji, ať se vám tady ten rok 2023 velice vydaří. Ať ho začnete dobře. V dalších videích se ještě budeme bavit o tom, jak zvládnout tady tohle období, kdy končí to staré a začíná to nové. Ještě nám zbývá nějakých zhruba 12-13 dní, než z astrologického hlediska ten nový rok začne. No a pokud byste se už teď chtěli podívat na moje webovky, tak tam najdete novou službu, která se jmenuje Analýza aury. A já vám jsem schopná pomoci podívat se na to, jak funguje vaše aura a jakým způsobem právě vy k sobě můžete přitahovat ty nové příležitosti a jak se máte správně rozhodovat. Protože my jsme učeni se vlastně rozhodovat hlavou a ani pro jednoho člověka na světě není hlava ta správná rozhodovací autorita. Existuje celkem 7 rozhodovacích autorit, každý z nás má jednu a to určuje, jak my se máme v životě správně rozhodovat. A pokud chceme zažít v tom roce sedmičky a v roce vozu ten úspěch, tak je potřeba, abychom se správně rozhodovali v souladu s tou naší autoritou. Takže pokud máte chuť, mrkněte na můj web, tam najdete tady tuhletu novou službu, můžete si o ní přečíst více. No a jinak se teda o těch tématech toho správného rozhodování a opouštění toho starého budeme bavit ještě v dalších videích. Tak se mějte krásně, budu se na vás moc těšit zase u dalšího videa. Zatím, pa, pa!